Dobrý den, dneska si uděláme naprosto obyčejný hovězí steak. Vítám tady Katku Němcovou, ahoj. Ahoj, Radku. Katko, máš ráda hovězí steaky? Já je miluju, ale doma je moc nedělám, protože se bojím, že bych je měla tuhý, víš? To je dost lidí, co se bojí. Já mám tady náš patent, bezpečnostní pojistka, zapneš a toto je tenderizer. Ty si to maso, já jsem připravil schválně druhou jakostní maso, to je hovězí váleček neboli hovězí zadní. Pěkně tím to tenderizerem takhle skřehčíš. Vidíš, tak to je pro mě novinka, protože já myslela, že tady máš razítko. No. A ona je to takováhle vychytávka. Hele, funguje to naprosto fantasticky, protože to maso fakt jako takhle pěkně skřehčíš. A já mám tady, to je se váleček, jsem říkala, tady mám flank. Zase i ten projedu pěkně. To maso bude dokonale křehký, uvidíš sama. Ale ten už máš projetej takhle nějak jako na proužky, viď? Já ho tady schválně nechal, aby ho každý viděl. Toto je hovězí flank. Ten je krásný. Je to vyřízla svalovina. Vidíš, je to tenký a já jsem to řezal, vidíš, vlákna, to přeříz po těch, přes ty vlákna takhle, jo? A pak jsem to postavil vedle sebe. Tady se nachystám lehce oleje, ten, kdo chce, může olejovej, kdo chce dá normální slunečicovej nebo řepkovej, dáme sůl a pepř. Tak a zatímco ty se budeš starat o maso, tak já už vidím, že tady mám na starosti asi zeleninu, je to tak? Velmi správně. Tady ti zapálím pánev a poprosím tě, dej sem deci vína, jen to netradičně vařit. Tak. Deci bílého. Ano. Tak můžu už, jo? Ano. Nemusím právě se toho bát. Ne. Já se tady zatím také to maso okořením. Zase dám kapičku oleje, nechceme moc. Přidej na kosičku másla. Jednu, jo? Stačí. Jo. A poprosím tě, máš tam nakrájený květák. Dej tam tak jednu třetinu květáku. Kačko, maso musíš pěkně, neboj se to osolit, to se tam pěkně dostane. Bez tak jdeme na přímou spotřebu. Jo, takhle to hezky masíruju. Otočím ty flanky zase. Ty s tím hraješ trošku, i? Mám to rád. To se musí mě nachystat. Pánev je dokonale rozpána. Všimni se to, jak se z ní čoudí, vidíš? No já, u mě už je horko tady úplně. Tak a první sem dáme váleček. Budu dělat To já miluju, tenhle zvuk. Nestaj se s tím nic dělat, ale pánev má naprosto perfektní antiadhezní povrch. To jo, znamená, my už žádnej olej tam nemusíme nic. Ne, stačí nic. Takhle bohatě. Toto má sebou úsek vyšší, bude trvalo něco díl, tak ho dáme jako první. Za chvilku přidám k tomu flanky. Tebe poprosím přidat brokolici, zase taky jednu třetinu, jasně, stačí bohatě, aby si to líbilo. Tak, ano, a osolit, opepřit. Puč a pepř. Tak. Tak vracím. Sleduj ty stejky, jak se nám hezky propíkají od spora, vidíš? Já to vidím. Krásný. Vůbec se s ničím nestresujeme, jo. Přidáme tam tady naše flanky. Takže Radku, my je tuhý mít teda rozhodně nebudem. Já doufám, že ne, že to funguje. Ne, zkoušel jsem to, funguje to dobře. Samozřejmě, kdyby si chtěl vědět víc o našem patentu, tak se podáš na stránky www.teskomaschutí.cz, tam najdeš všechny podrobnosti. Podívám. Já si to maso otočím. Vidíš? No jo, to je barvička. Tak krásný, nic se nelepí. Tady to otočím, to jsou ty pupíky, otočím je tady, jo. A teď tě poprosím, celou tu páne dáme do trouby na 180 stupňů na 5 minut. Tuhle tu tvojí, jo? Ano. Tak jdeme na to. Zatímco se na dopékají stejky, si uděláme omáčku. Poprosím tě, podej mi tady silný svar z kostí. Já právě jsem se tě chtěla zeptat, co to je. Takovou krásnou barvičku to má. Tak decičku. Stačí pohodě. Zimíme to kostkou másla. Zase jednu. Stačí pohodě. Tak. Poprosím tě půl lžíce hrubozrnné hořčice. Trošičku předám. Ano. A já to budu tady míchat. Míchávám to máslo, tu hořčici do toho. Lehce dáme soli. Tak, vydrž. Tak. Když já nevím, kde se to tady mačka. Tak je to otoč. Jo. Stačí. Teďkon přidáme sem cukrový lusky. Tak, já jsem si říkala, jestli jsme na ně náhodou nezapomněli. Tak, kolik? Hele, takže dám tady pár. Já je dávám nakonec, protože chci, aby byly cukrový lusky hezky zelený. Ty nemáš rád tu vojenskou barvu, viď? Jo, já tam nikdy nebyl, tak se toho bojím, aby tam ještě nešoukli. Tak. A je ideální čas, budeme moc servírovat. Skvělý. Musím ti říct, Radku, že to vypadá skoro jako obrázek. Teď už to snad zvládnu i sama. To jsem se odejch. Já tam dám ještě šišku té omáčky na poslední chvíli. A přátelé, všem vám přejeme dobrou chuť. Dobrou chuť.